To už má soutoky. Krmíme. A jsme na papaní. A dívej jak? Pěkně, pojď. Pojď sem. Tak koukneme, co je co. Tak. Tu máme krásnou holku. Tohle máme krásného kluka jako Buka. No. A pojď sem. Toto máme zase krásnou holčičku. No jo. To je teda František. Tohle je. Co? Co je toto? Jak se budeš jmenovat holka? No co? Bude se jmenovat Anička? Třeba. Tak, to je Anička a tam to bude co? Tohle bude Blezloň. Já bych na odzbytku. To bude Maruška. Maruško.